minulém díle jsme si řekli, jak poznat kvalitní kotouč od toho nekvalitního a na jaké části kotouče si při výběru dát pozor. Dnes si rozebereme pilové kotouče podle typu, tvaru a počtu zubů s Honzou na minutku. Pojďme se tedy na to společně podívat. Při výběru pilového kotouče se můžete setkat se střídavě šikmými zuby, trapézovými zuby, potom taky s rovnými, vydutými, kónickými anebo kombinací těchto zubů. Nejpoužívanější tvary jsou střídavě šikmý a trapézový. Střídavě šikmý zub se nejčastěji využívá pro řezání masivu. Naopak trapézový se nejčastěji používá na lamino. Jak už z názvu vyplývá, tak u střídavě šikmého zubu se pravidelně střídá broušení zubu, tedy sešikmení doprava a doleva. Střídavě šikmý zub má výhodu velkého řezného výkonu, ale obecně se nehodí pro řezání drážek, laminovaných dřevotřísek nebo MDF desek a není vhodný ani na neželezné kovy. Záměrně jsem použil slovo obecně, protože existují i kotouče se střídavě šikmým zubem, vhodné na lamino nebo překližku, mají však speciální úhel ze šikmení zubu nebo úhel čela. Jsou to kotouče s extrémně šikmým střídavým zubem. Speciální tvar tohoto zubu docílí jemnějšího řezu na obou stranách obráběných materiálů, jako je například lamino nebo dýhované povrchy aglomerovaných materiálů. Druhý nejpoužívanější tvar je trapézový zub. Trapézový zub má rovný hřbet se sražením obou bočních hran, tím vytváří tzv. Trapézový tvar. Na kotoučích se ale používá střídavě, nejčastěji na každém druhém zubu kotouče. Ostatní zuby pak mají zcela rovný hřbet. Tento typ kotoučů je ideální pro řezání velkoplošných materiálů, jako je lamino, MDF, kompaktní desky, dýhované desky, překližky nebo neželezné kovy. Kotouče s trapézovými zuby se vůbec nehodí na řezání masivního dřeva. Trapézový zub nemá potřebný výkon a úběr jako šikmé zuby a v masivu by měl velký odpor a dřevo by se pálilo. Třetím nejčastějším tvarem zubu je rovný zub. S tím se setkáte především u drážkovacích kotoučů a u předřezových kotoučů do formátovacích pil. Přestože rovné zuby mají poměrně velký odpor v řezu, jsou díky rovnému dnu v drážce ideální právě pro řezání drážek. Ty využijete například pro vsazení solitu na záda nábytku, pro řezání čepových spojů a přeplátování, pro vsazení lišt nebo skla do nábytku. Dalším tvarem je vydutý zub. Ten se ale používá velmi málo. Využívá se hlavně pro řezání lamina bez předřezů v horizontálních pilách, které určitě znáte z nářezových center hobby marketů. Nevýhoda tohoto zubu je poměrně vysoká cena broušení. Posledním tvarem jsou kónické zuby, které se používají hlavně pro předřezové kotouče formátovacích pil. Zub má rozšiřující se tvar a podle toho, jak moc vysunete kotouč nad stůl pily, tak širokou drážku prořízne. I když už víte, jaký tvar zubu vybrat, stále nemáte ve výběru vyhráno. Další parametr, který budete muset řešit, je totiž počet pilových zubů na kotouči, označovaný písmenem Z nebo T z anglického slova teeth. Počet zubů je důležitý hlavně při řezání masivního dřeva, kde může být tento parametr velmi proměnlivý podle směru řezu. Při podélném nebo příčném řezání se počet zubů mění. Samotné ukázky řezu si ukážeme v dalším videu. Obecně se říďte tímto pravidlem. Pro podélné řezy použijte kotouč s malým počtem zubů, a tedy s velkou mezerou mezi jednotlivými zuby. Malý počet zubů a velká mezera zaručí rychlý řez a pomáhá vyklízet velké množství pilin z řezu. U průměru 160 mm je to ideálně 12 až 18 zubů. U průměru 250 mm do 30 zubů. Naopak pro příčné řezy je vhodný větší počet zubů a menší mezera mezi zuby. Menší mezera mezi zuby eliminuje otřep vláken dřeva na dořezové hraně a velký počet zubů zaručuje hladkou řeznou hranu. U průměru 160 mm je to ideálně 48 až 56 zubů. U průměru 250 mm pak 60 až 80 zubů.
Hobby truhláři nejčastěji hledají jeden univerzální kotouč na vše. Takový kotouč existuje. Je ale potřeba počítat se spoustou kompromisů. Univerzální kotouč na podélné i příčné řezy je zároveň v podstatě jen zlatá střední cesta mezi výše zmiňovanými kotouči na masiv. Takový kotouč by neměl mít příliš mnoho zubů, aby se při podélných řezech nedusil, ale zároveň by zubů nemělo být ani příliš málo, aby kotouč nezpůsoboval velké vytrhávání vláken dřeva na dořezové hraně. U průměru 160 mm je to nejčastěji okolo 24 zubů. U průměru 250 mm je to přibližně 40 až 48 zubů. Zmiňované kompromisy jsou pak pomalejší pro podélný řez anebo lehký otřep při řezání napříč vlákny. Pokud ale plánujete řezat vlhké dřevo podélně, univerzálním kotoučům se zcela vyhněte a používejte pouze kotouče na podélný řez, případně rozmítací kotouče. U řezání velkoplošného materiálu a neželezných kovů je výběr počtu zubů jednoduchý. Jednoduše vyberete kotouč s vysokým nebo maximálním počtem pilových zubů. Pokud jste se rozhodli, že o kotoučích a jejich rozdělení chcete vědět maximum, určitě byste měli něco vědět o problematice výběru kotouče podle úhlu čela. Úhel čela se dělí na pozitivní, negativní a nulový úhel. Pozitivní úhel čela má zuby předkloněné po směru otáčení. Negativní úhel znamená, že zuby jsou zakloněné vůči směru otáčení. Pozitivní sklon znamená vyšší řezný výkon a rychlejší řez. Negativní sklon má naopak nižší řezný výkon a pomalejší řez. Pozitivní sklon je ideální pro řezání masivního dřeva, překližek, na lamino a MDF desky na formátovacích pilách s předřezem. Negativní sklon má ale své opodstatnění hlavně při řezání neželezných kovů, plastů, kompaktních desek, plovoucích podlah a plexiskel. Negativně skloněný zub zajíždí do materiálu postupně od paty zubu a řez je tak sice pomalejší, ale přesný a čistý. Kdybyste například použili pilový kotouč na příčné řezi dřeva s pozitivním sklonem 20 stupňů na řezání hliníkového profilu, kotouč by do hliníku takzvaně kopal a řez by byl nepřesný a otřepený. Negativní sklon se využívá například i pro kotouče do pokosových pil v kombinaci se střídavě šikmým zubem, kde je požadavek na maximální univerzálnost napříč řezy do masivu, lamina nebo třeba hliníku. Je vhodný i do ponorných pil na řezání laminodesek bez předřezu. Nulový úhel čela se využívá pro řezání korianu a silnostěnných plastů. Tak to by bylo o typech, tvarech a počtech zubů všechno. Nezapomeňte dát like a odběr, ať vám neunikne další díl, tak na minutku, zase příště.